Píše se rok 2004. Svět se změnil. Po pádu dvojčat se Amerika a s ní i zbytek západního světa propadla do paranoje. Všude byl strach. V televizi vám říkali, koho máte nenávidět. Na titulních stranách novin vám říkali, čeho se máte bát. A hudba? Hudba, která měla být únikem, mlčela. Mainstream se tvářil, že se nic neděje a punk rock, ten, který měl vždycky křičet proti systému, ten se stal karikaturou sama sebe. Stal se z něj pop-punk, bezpečný produkt pro rádia, kde se zpívalo o holkách, o střední škole a o rozchodech. Zdálo se, že rock'n'roll ztratil koule, že už nikdo nemá odvahu říct, něco je tady špatně. A uprostřed toho všeho byli Green Day, kapela z 90. Byli to kluci, co zpívali o masturbaci a nudě. Všichni si mysleli, že jsou jen relikví minulosti, že už nemají co říct. Jejich masterpásky k nové desce byly ukradeny. Byly na dně. A pak to přišlo. Jako granát hozený do místnosti, plné spících lidí. American Idiot. To nebylo jen album, bylo to facka. Green Day se podíval na svět ovládaný strachem, propagandou a mediální hysterií a rozhodli se, že nebudou mlčet. Zahodili 3minutové rádiové hity a napsali rockovou operu. Když Billy Joe Armstrong zpíval Don't Wanna Be an American Idiot, nemyslel tím jen jednoho konkrétního prezidenta. Mluvil o něčem mnohem nebezpečnějším. Mluvil o informačním věku hysterie, o médiích, které nás krmí lží, aby nás ovládali. O národu, který se nechal zhypnotizovat vlastními obrazovkami. A právě proto jsme tady, protože když se na tu desku podíváte dnes, v roce 2025, je to děsivé. Ta deska nezestarala ani o den. Naopak, ve světě algoritmů, desinformací a rozdělené společnosti zní příběh American Idiot jako proroctví, které se naplnilo. Já jsem Davča a v následujících minutách rozebereme magnum opus kapely Green Day. Tak jdeme na to. Abychom pochopili genialitu American Idiot, musíme si nejdřív sundat růžové brýle a přiznat si jednu krutou pravdu. V roce 2003 byli Green Day, no řekněme to na rovinu, byli vyřízení. Po albu Warning, které bylo sice fajn a já mám popravdě pár songs z něho velmi rád, tak ale komerčně propadlo. Mluvilo se o nich jako o fotrech punku. Svět se posunul. V tu dobu jeli Sum 41, Blink-182, Good Charlotte. Green Day působili jako relikvie z 90. která už nemá co říct. Kapela byla ve studiu a nahrávala album s názvem Cigarettes and Valentines. Mělo to být klasické a rychlé punkové album, nic extra, prostě sázka na jistotu. A pak se stalo něco, co zní jako scénář ze špatného filmu. Ale je to historický fakt. Masterpásky, originální nahrávky celého alba zmizely. Někdo je ukradl, prostě se vypařili ze studia. Představte si tu situaci, rok práce je pryč. Máte dvě možnosti. Možnost A, zkusíte to nahrát znova a pokusíte se replikovat, co jste ztratili. A nebo možnost B, zeptáte se sami sebe. Bylo to ztracené album vůbec tak dobré, aby stálo za tu záchranu? A tady se ukázalo geniální rozhodnutí producenta Roba Kevela a kapely. Řekli si ne, to album bylo průměrné. Ta krádež vlastně nebyla katastrofa, bylo to boží znamení. Rozhodli se začít úplně od nuly. A tentokrát si dali slib. Žádná pravidla, žádné tohle je moc dlouhé, žádné tohle není punk. Chtěli vytvořit něco, co bude mít sílu Bohemian Rhapsody od Queen, ale energii Sex Pistols. A tady se zrodil koncept rockové opery. Příběh o klukovi, který se jmenuje Jesus of Suburbia, Ježíš z předměstí. Kdo to je? Je to každý z nás. Nebo aspoň každý z nás, kdo někdy seděl v dětském pokoji na malém městě, koukal zrovna na parkoviště před supermarketem a cítil tu drtivou, nesnesitelnou nudu smíchanou se vztekem. Jesus of Suburbia není hrdina, je to produkt svého prostředí. Prostředí, kterému Green Day říkají Jingletown. Je to metafora pro předměstskou Ameriku, kde je všechno stejné, všechno je z plastu a kde sny chodí umřít. Tahle postava je naším průvodcem. Skrze jeho oči nevidíme svět politiků, ale svět obětí té politiky. A tím se dostáváme k tomu slonovi v místnosti. Politika. Spousta lidí si myslí, že American Idiot je album o nenávisti k George Bushovi. Ale to je strašně povrchní pohled. Bush byl jen symptom. Skutečným tématem alba je válka médií. Podívejte se na ten text. Nechci národ pod nadvládou nových médií. Billy Joe Armstrong neútočí na levici nebo pravici. Útočí na to, jak televize a zprávy využívají strach, aby nás ovládali. Green Day pochopili jednu věc. Největší rebelie není jít na demonstraci. Největší rebelie je začít myslet sám za sebe, v době, kdy po vás všichni chtějí, abyste byli jen idioti. Abyste byli jen ovce, které sledují reality show s tím, co svět hoří. A tak se náš hrdina, Jesus of Suburbia, rozhodne k radikálnímu kroku. Uteče, opustí domov, opustí matku, opustí své přátele, kteří jen fetují a stěžují si. Tato 9minutová skladba, která je mimochodem složená z 5 různých částí, což je v punku naprosto šílené, je expozicí celého příběhu. Je to moment, kdy hlavní hrdina pálí mosty, odchází do velkého města, aby našel svobodu
Ale jak brzy zjistí, město není o svobodě, město je o chaosu. A v tom chaosu na něj čeká někdo, kdo mu změní život. Nebo spíš, kdo mu ho zničí. Green Day v této první kapitole udělali nemožné. Vzali osobní příběh o dospívání a nahroubovali ho na politický komentář o stavu světa. A to všechno zabalili do hudby, která byla tak chytlavá, že ji hráli i ta média, která v písních kritizovali. Byl to trojský kůň a všichni jsme mu ho pustili dovnitř. Mimochodem, pokud se vám líbí tenhle styl rozborů, tak odběrete nejlepší způsob, jak podpořit další taková videa. A taky jsem vydal podobné video na Black Parade od My Chemical Romance. Každopádně. Náš hrdina utekl. Opustil Jingletown. Dorazil do města. V hlavě měl představu, že to bude jako ve filmu. Svoboda, večírky, revoluce. Ale realita? Realita je kocovina. Skladba Holiday je ten moment euforie, kdy jdete autobusem pryč a cítíte se neporazitelný. Ale co se stane, když autobus zastaví a vy vystoupíte na prázdnou ulici, kde nikoho neznáte? Přichází Boulevard of Broken Dreams. Píseň, kterou jste slyšeli v rádiu milionkrát, až vám mohla lézt krkem. Mně ne, já ji miluju. Ale v kontextu příběhu je naprosto klíčová. Je to definice samoty. Jesus of Suburbia zjišťuje, že City of the Dam není hřiště, je to hřbitov snů. Chodí sám, mluví sám se sebou, jeho stín je jediná věc, co kráčí vedle něj. Psychicky se začíná hroutit. Ale samota na bulváru netrvá věčně. Mění se v něco jiného, v zoufalství. A tady přichází skladba Are We The Waiting? Je to nejpomalejší, nejcitlivější moment první poloviny alba. Zní to jako modlitba, nebo jako stadionová hymna pro ztracené duše. Tady se náš hrdina poprvé přiznává, že jeho stará identita je pryč, ale novou ještě nemá. Je ve váku, je ve stavu čekání. Tohle je ten nebezpečný moment. Psychologové vám řeknou, že člověk, který ztratil identitu a zoufale hledá někam, kam by patřil, je nejzranitelnější. Je to moment, kdy se lidé přidávají k sektám. Je to moment, kdy se lidé radikalizují. Náš hrdina křičí do tmy a prosí, aby mu to dalo smysl. Aby mu dalo nějakého vůdce. Je to ticho před bouří. Je to ten moment nádechu, než skočíte do propasti. Náš hrdina čekal na spasitele. Ale protože žádný nepřišel, musel si ho stvořit ve vlastní hlavě. Lidská mysl není stavěna na absolutní izolaci. Když jste sami a cítíte se bezmocní, máte dvě možnosti. Buď se zhroutíte, nebo se někoho vytvoříte. Někoho, kdo je silnější než vy. Někoho, kdo se nebojí. Někoho, kdo má v ruce zbraní místo kytary. Seznamte se Saint Jimmym. Kdo to je? Je to nový kamarád? Je to drogový dealer? Ne, Saint Jimmy neexistuje. Saint Jimmy je Tyler Durden z klubu rváčů. Je to alter ego našeho hrdiny. Podívejte se na ten text. Jsem svatý patron popírání. Saint Jimmy je všechno, čím Jesus of Suburbia chtěl být, ale bál se. Je to Suicide Commando, je to čistá destrukce, je to ta část jeho psychiky, která říká kašli na morálku, kašli na budoucnost, dej si dávku a zapál něco. V ten moment se z ubrečeného kluka z předměstí stává nebezpečný sociopat. S příchodem Saint Jimmyho přichází i drogy. Ale Green Day to neberou jako glorifikaci feťáctví. Skladba Give Me Novocaine je jedna z nejsmutnějších na albu. Novocaine je anestetikum, používá se, aby se necítili bolest u zubaře. Náš hrdina ho nebere pro zábavu, bere ho, aby necítil tu díru v hrudníku, aby necítil tu mediální hysterii, o které jsme mluvili v úvodu. Je to politická metafora. Celá společnost v roce 2004 a dnes taky byla na Novocainu. Sledujeme reality show, scrollujeme TikToky, bereme antidepresiva, cokoliv, jen abychom nemuseli čelit realitě. Saint Jimmy nabízí únik skrze sebedestrukci. Ale každý správný příběh potřebuje konflikt. A konflikt přichází v podobě ženy. Vstupuje What's Her Name. V písni She's a Rebel ji vidíme očima Saint Jimmyho. Pro ně je dokonalá, je nebezpečná. Myslí si, že našel svou Bonnie ke svému Clydovi. Ale pozor, What's Her Name není jen objekt zájmu. Ona je v tom příběhu jediná skutečná revolucionářka. S tím, co Saint Jimmy jen pózuje a fetuje a hraje se na rebela, ona skutečně bojuje za něco, čemu věří. Je to kontrast mezi fashion punkem a skutečným přesvědčením. Vztah začíná, ale je to toxické. Skladba Extraordinary Girl nám ukazuje, že náš hrdina se do ní nezamiloval jako do člověka. Zamiloval se do jeho obrazu. A ona začíná vidět trhliny. Začíná vidět, že ten drsňák Saint Jimmy je jen maska, že pod tou kůží a tetováním je pořád ten vyděšený Jesus of Suburbia, který pláče, když dojde účinek drog. Máme tu klasický milostný trojúhelník, ale je to trojúhelník, kde jsou vlastně jen dva lidi. Je to Jesus of Suburbia, to dobré v něm, je tu Saint Jimmy, to zlé v něm, a mezi nimi stojí What's Her Name. Ona miluje toho kluka, ale nenávidí to monstrum, kterým se stává. A Saint Jimmy to ví, že láska je pro něj hrozba, protože když někoho milujete, začne vám na něčem záležet.
A když vám na něčem záleží, nemůžete být Suicide Commando, nemůžete být nihilista. Láska je lék na Saint Jimmyho a proto se i Saint Jimmy pokusí zničit dřív, než ona zničí jeho. Schyluje se k bouři. What's her name už toho má dost a chystá se napsat dopis, který bude fungovat jako bomba. Dopis, který odpálí celý tenhle falešný svět Saint Jimmyho do povětří. Většina rockových oper končí velkolepou smrtí hrdiny. Ale Green Day jsou chytřejší. Oni hrdinu nezabijí fyzicky, oni ho zničí psychicky. Skladba Letter Bomb je ten moment, kdy What's Her Name odjistí granát a hodím ho do klína. A ten granát je pravda. V tom dopise Letter Bomb mu řekne to, co si my všichni myslíme, ale bojíme se to říct. Tvoje rebelie je falešná. Tvůj Saint Jimmy je jen maska, kterou nosíš, protože se bojíš být sám sebou. Město není tvé království, je to tvoje vězení. Ona ho opouští, ne proto, že by ho nemilovala, ale proto, aby se zachránila před jeho toxicitou. Tohle je brutální reality check. Saint Jimmy, alter ego, ztrácí svou moc. Bez publika What's Her Name už není důvod hrát divadlo. Náš hrdina zůstává sám a tentokrát nemá drogy, nemá holku a nemá ani tu iluzi, že je cool. Má jen tu díru po granátu. A do toho ticha přichází Wake Me Up When September Ends. Tohle je moment, kdy se politický kontext a osobní příběh porotnou v bodě absolutního smutku. Většina lidí si myslí, že je to o 11. září, ale Billy Joe Armstrong to napsal o smrti svého otce, když byl dítě. V kontextu alba je to moment, kdy náš hrdina přestává utíkat před bolestí, sundává masku Saint Jimmyho a poprvé si dovolí cítit. Ztráta nevinnosti. To je to téma. Amerika ztratila nevinnost v září 2001. Billy Joe ji ztratil, když mu zemřel táta. A Jesus of Suburbia ji ztratil teď, když pochopil, že dospět znamená přijmout ztrátu. Je to nejličtější moment celé desky. Už to není punk, je to čistá, nefiltrovaná emoce. Ale život není jen o pláči, život jde dál. Přichází Homecoming, druhý 9-minutový epos. Náš hrdina je na dně, je v tom East 12th Street, dělá podřadnou práci, mluví s lidmi, co už dávno vyhořeli. A tady se musí rozhodnout, co udělá se Saint Jimmym. Green Day to vyřeší metaforickou vraždou. Jimmy died today. Saint Jimmy nespáchá sebevraždu pistolí, on se prostě vypaří. V textu se píše he blew his brains out into the bay. Vystřelil si mozek do zálivu, ale v kontextu příběhu je to moment, kdy hrdina to alter ego zabije. Uvědomí si, že Saint Jimmy nebyl řešení, byl to jen sebedestruktivní mechanismus. Jimmyho smrt není tragédie, je to uzdravení. A co zbývá? Návrat do Jingletownu. Zpátky na to předměstí, které tak nenáviděl. Je to prohra? Z pohledu punkera ano. Zaprodal se. Vrátil se k systému. Vyplňuje papíry v kanceláři. Pije kafe. Ale z pohledu dospělého člověka je to přijetí reality. Nemůžete utíkat věčně. Album skončí skladbou What's Her Name. Náš hrdina je zpátky doma. Je starší. Možná moudřejší. Možná jen unavenější. Vzpomíná na tu holku, na tu revoluci. A uvědomuje si tu nejsmutnější věc. Už si nepamatuje její jméno. Pamatuje si ten pocit. Není to happy end. Není to vítězství nad systémem. Hrdina nesvrhnul vládu, nezměnil svět, změnil jen sám sebe. A možná to je to jediné vítězství, na kterém záleží. Přežil svou vlastní sebedestrukci, přežil Saint Jimmyho a teď musí žít se svými jizvami. Uběhlo více než 20 let od chvíle, kdy Billy Joe Armstrong poprvé zakřičel do mikrofonu, že nechce být americkým idiotem. A když se dnes rozhlédneme kolem sebe, musíme si položit nepříjemnou otázku. Vyhráli jsme tu válku, nebo se ten věk hysterie, před kterým nás varovali, stal naší trvalou realitou? V roce 2004 byl nepřítelem kabelová televize a skorumpovaní politici. V roce 2025 jsou nepřítelem algoritmy, dezinformace a naše vlastní závislost na dopaminu. American Idiot není jen album o politice, je to varování, je to manuál, jak si zachovat zdravý rozum v šíleném světě. Říká nám, že je v pořádku být naštvaný, že je v pořádku cítit se ztracený. A hlavně, že je nezbytné myslet sám za sebe, i když vás celý svět nutí pochodovat v řadě. Tohle album nás naučilo, že dospívání je brutální proces, že musíme nechat zemřít části sebe sama, které už nám neslouží, a že i když zapomeneme jména lidí, které jsme kdysi milovali, ten pocit, ta jízva na duši, ta s námi zůstane navždy a to je v pořádku. Takže lehce filozofická otázka na závěr. Kdo je váš Saint Jimmy? Jaká je ta sebedestruktivní část vás, kterou v sobě živíte? A myslíte si, že je American Idiot v roce 2025 stále relevantní? Nebo jsme se už posunuli? Napište mi to dolů do komentářů. Pokud se vám tenhle rozbor líbil, tak nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Já jsem Davča a uvidíme se u dalšího videa. Čau!